Jak můžete vědět, že mám 2 účty, tady to je ten můj první, už jsem natáčel na tomhle, jak mám vlastně to, tady se na něj můžeme jako, počkej. To nevím. To je nějaký bublý, vidíte to? Jakože jsem to já, tady to je můj druhý účet, jo. Že můžete mi dávat odběry, já chci mít do konce Vánoc, chci mít aspoň 500 odběrů, takže dávejte tam, podpoří mě to docela dost. Tady mám 169 odběrů. Jako je to dobré, ale už se můžeme kouknout, takže tohle je můj teda nový účet. Hned toho mám první den zhlédnutí, mám 3000, lajku mám 40 a jakože myslím si, že začínám dobře. Na tomhle jsem začínal docela špatně od jednoho odběru, takže dávejte 6-7 lajků, pak dávejte 100 odběrů, pak chci mít 500 a pak chci mít jo, to je všechno, tak čus.